Tak já přiznám, že jsem to až tak nepřipravoval, že budu trošku improvizovat, ale ten důvod byl ten, že jsem nevěděl jako, o čem tady mluvit, o tom přesně. Takže já se nejdřív zase zeptám, jako jestli jste už něco s tím Elmem přišli do styku. Nebo jestli je potřeba říct, co to je vůbec. Já tak asi v úrovni toho Elmerlok, no. Jo. Prošel nějaký video kurz, no. Já si s tím hraju ten 2 roky, používám to na nějakých projektech. A loni jsem měl takovou potřebu, nebo ne potřebu, jak jsem si to učil, jsem si to dělal poznámky a potom vydal na dřát. Takže tam jsem o tom napsal nějaký články. A dobrý, tak chci představit. No, právě, já jsem vám tady chtěl... Děkujem. Jedno výborný video od Robina Pokorného, to je úplně skvělý, pak ještě další 2 videa a v podstatě se stačí na ně podívat a nemusím tady nic říkat. Ten Elm, to je ten jazyk, který se musím naučit, aby se musel učit javascript? Jo, přesně tak. Možnost, jako, práce, ta situace je taková, vy jste Python vývojáři všichni, ne? Ne, javascript. Jo, ten Elm by měl být možná to řešení na ten javascript, s tím se ten jako javascript potýká, ale je to, jo, je to v podstatě, ten transpiler, jo, do JavaScriptu. On se za to může JavaScript sám, tím, že sám se vlastně začal, vlastně dneska nikdo v čistém JavaScriptu nepíše, že jo, nebo málo kdo. A i ta ECMA 6, nebo ECMA 2017 kompiluje do toho, prostě i samotný JavaScript se transpiluje, takže kolem toho pokusníku spousta dalších jazyků. A Elm je... Elm je funkcionální jazyk a on vychází z Haskellu. A první, co je, vlastně, když se na něj podívám, to byl takový šok, je vlastně, když se podívám na zdrojový kód, tak jako je to prostě úplně něco jiného a je to nečitelný pro člověka, který je zvyklý na Python nebo na jakýkoliv jazyk, který vychází z C-čkový syntaxe, tak je to jako chaos. To je ML-kový, ne? On vychází, jsou závorky, podle mě. A bez těch závorek. A jako přímo se inspiroval Haskellem. Že funkcionální jazyk, to, že je funkcionální, to vychází z Lispu, ale ten Haskell se asi, je tam docela velký rozdíl, protože Haskell je staticky typovaný, Haskell je toto. A jako ta syntax je asi takový jediný zásadní, to je takový první problém, který člověk narazí, když je naučený program něčem jiným. A třeba proč si říká, že by to mohlo být řešení pro JavaScript, pokud teda jako říká, že Elm se přeloží do JavaScriptu, tak proč do JavaScriptu nepřekládat nějaký jiný jazyk? Proč na Elm by měla být ta cesta? Víš, jakože je to ta funkcionalita, nebo má ten jazyk něco? Nebo jako nechci tě přerušovat. Jo, jasně, no. Já budu radši, když to budeme jako řešit, tak to spíš dotazama a tohle, protože já jsem si to jako nějak nepřipravil, já jsem si říkal, tady vyjdu z těch článků jako, a toto. Kde je tam to pojítko mezi Elmem a JavaScriptem? Proč zrovna jako tahle dvojice patří k sobě? No, takže JavaScript, ten trend jde tím směrem, že se vlastně celá business logika přenáší na frontend, do prohlížeče. Mm-hmm. Takže v podstatě to, co jsme kdysi programovali v desktopových aplikacích, tak teď se snažíme naspat do prohlížeče. Problém je v tom, že v tom prohlížeči jsme v podstatě omezení jedním jazykem, a to je JavaScript. Jo? ActionScript je
mrtvej a ještě podle mě docela dobrá technologie byla ten Java Applety nebo FX Java, ale to je taky mrtvý. Takže vlastně v podstatě zůstává jenom ten JavaScript. Jo. A co i samotným programátořem JavaScriptu nebyl spokojený s tím, že JavaScript je. Prvních 10% vůbec řešilo to, aby to běželo ve všech prohlížečích. Tady ty knihovny jako jQuery a tyhle ty věci. Protože jinak se to vlastně na každý prohlížeč muselo extra až a tohle. A pak teda dospěli k tomu, že vlastně navrhnou úplně jako lepší jazyk, lepší syntaxi, to se tam chybělo. To jsou ty ECMAScript 2016, 17 a tyhle ty. No ale to zase potom zpětně nebude fungovat ve starších prohlížečích. Nebo ne, ve všech, každý to podporuje jinak a každý si s tím tohle. Takže vlastně i samotní vyváři JavaScriptu dospěli k tomu, že to musí nějakým způsobem kompilovat nebo spíš transpilovat do něčeho jiného, do toho základního JavaScriptu. No a když už teda, já vím, že ještě před pětím, to jsem tam jako se říkal, že transpilovat nějaký zdroj jako z jednoho jazyka do druhého, že to je zlo, že to je zbytečnost a takovýhle věci, a dneska se to dělá naprosto blíží. To se vlastně stalo standardem. JavaScript se vlastně stal jakýmsi assemblerem prohlížeči a to, no. A na ten popůr, jako když už si teda můžu vybrat, jo, že jo, vzniklo, byl ten CoffeeScript, který se snažil řešit, spíš šlo o lepší syntaxi, ale šlo i o to, aby se to dalo, aby to fungovalo na všech prohlížečích, aby to bylo nějak toho. Takže pak vznikla celá řada, to tady myslím, na to měli nějaký obrázek. Vzniklo celá řada projektů, které vlastně dělají to, že se z jednoho jazyka překládají do druhého. Tady to má. Clojure, ClojureScript. Net platformu neznám, ale myslím, že to taky tak nějak jako v podstatě patří. Dart, takový zajímavý projekt. Takže jako TypeScript od Microsoftu, CoffeeScript, ten už dneska zbytečný, protože nahradil ten TypeScript a ECMAScript 2017, v podstatě to nahrazuje taky. Jak je ten Elm dlouho? A Elm je 2012, myslím, začal. A je takový jako použitelnější verze, si myslím, že to poslední dva roky od té verze 0. 18, 5, 0, 17, 0, 16, ale tam byly docela změny v těch verzích. A ještě se to docela dynamicky vyvíjí. Tak. Takže v podstatě je spousta těch projektů, který se nějakým způsobem to snaží psát v něčem jiným a potom to přeloží do toho. Tam je takové ty hry, ne? Převedené nějak do toho Unreal no. Tournament, nebo ty engine byly předtím. To bylo udělané no. WebAssembly, ne? No, to bylo AmScripten a myslím Azm.js se jmenovala ta technika. No, to je nějaký ještě zjednodušený JavaScript a hlavně vytuněný na rychlost, ne? Tak. A do něho se to jakoby překládá, no. No, a teď to WebAssembly, že asi všude. A teď WebAssembly, jestli už to nějaký použitelný podobě. No, a Alan Čaplický přišel s tím, že vymyslel nový jazyk, přičemž se jako hodně inspiroval Haskellem, ale zjednodušil. Ten Haskell je hezko znát, viděli jste ho někde. To je akademický jazyk, je čistě funkcionální a hrozně akademický, jakože použít ho je
docela takový... Ze začátku, já jsem se s ním taky chvilku zabíral a jako ze začátku to je úžasný a potom jsou tam věci, které jsou docela takové nějaké těžké na pochopení, přijde. V České republice to nikdo moc nepoužívá, takže i takový František Fuka je živý haskelem. Protože jeden z mála, který to umí a on je hlavně hrozně teoretický, to znamená, že jestliže tam je jeden z pravidel funkcionálního programování, že funkce musí být čistá, že když do ní vložíme stejný parametr, tak musí vypadnout stejný výsledek, tak potom tam nemůže existovat žádná funkce, která jako zapisuje do souboru, čte soubor, posílá tuto požadavek, protože tam, když tam stejný parametr, tak mám každý jiný výsledek. Ten Haskell se stěl, on to neřeší, nebo řeší tam to řeší tím rád. On to řeší tím rád, no. Ale jakože nevyžaduje Haskell, to. Haskell si to dělá těma monádama. Dělá něco jako monády, to i dokumentaci si píše, že to je těžké na pochopení, že to chce někdo pochopit, tak se ještě radši počká. Dobré, čekaj. A tom vyhoře, jak jsem si hrál Haskell na tom monády, jako úplně jako... Přibližně jsem pochopil, co dělal. Co ty delfí? Tady si nějakou černou skřínku, do který... Tak to teda dělá. A toto. A... Já myslím, delfí se chod nedělá v Alze, nebo tady je nějakou spustě. Delfí je ne, pořád. To je nějaký šasný. Však to. Tam se šlo v tom tomu. A tak ten, ta otázka toho Michalova, jako když teda miluješ ten Python, tak proč radši Python nepřekládal do JavaScriptu? No, to jsem chtěl. Z těch všech jazyků, co se dají překládat do JavaScriptu, tak Python taky, ale tam, co tam je, pyžama? To jsem zkoušel. To já jako nevím, ne, jsem dělal. Pak jsou tam nějaký projekty, já jsem se díval asi 3-4, tedy víceméně mi to přišlo. Já jsem se teď už na to několik, asi 3 roky nedíval, ale před třema rokama někdy jsem to řešil a byly tam nějaký 2-3 knihovny, z toho mě přišlo, že ty dvě vychází z ty jedný, na ty pyžama založený. A úplně jsem to jako nerozchodil, nebo úplně jsem to nedotáhl do tý... Při to jako bylo, ale myslím, že tak rok a půl zpátky, možná dva, vrci udělali jako, že přes nějaký to LLVM nebo něco takového, zkompilovali vlastně PyPy. No. Python na steroidech, tak ten jeho runtime zkompilovali vlastně na JavaScriptu, že se dá relativně jako Python jako programovat takhle jako v prohlížeči, ale nevím, jako, kam se to posunulo, že samozřejmě PyPy ještě v takové verzi, nemyslím, že jako... No, jak to je? No, přes to LLVM vlastně se dá, protože ten mscript primárně to dělal přes to LLVM a tím pádem se tam v podstatě dá zkompilovat jakýkoliv jazyk. No. Jak je to třeba s knihovnama JavaScriptu, jo? Když tady z toho LLVMu vyhodnávala nějakou bohatější knihovnu, která jenom měla z toho JavaScriptu, je tam nějaký přímý mustek nebo... Jde to přes nějaké porty, jo? No. Tak. On je ten Elm jakoby, on se jako postaví takovou od toho JavaScriptu, myslím, že tam je hodně důležité, jako jaký velký rozdíl je v tom, že Elm je jako strongly type a JavaScript není, takže jako s tím voláním je to trošičku problematické, protože ty musíš jako donutit to, co k tobě přichází, musíš jako vědět, jakou to má struktura, musíš nějak jako... To musí být strong. Musíš si tím být jako jistý, tak proto tam je na to nějaký způsob, jak se to jako dělá, že to není úplně jako, že bys jenom jako zavolal bez problému, když tam chceš teda předávat nějaké data, jinak. No totiž takhle, ten Elm je přesně, on je... Typově tohle, že tam musíš mít přesně. To je tohle je problém jako všech těch různých jazyků kompilovaných v JavaScriptu. Když si tady máš ten jazyk, funguje to, ale chybí ti ta sada těch knihoven, abys tam jako potom pohodlně něco zprogramoval. Prostě samotný jazyk. No, jestli nemusíš znát L a to bude tě JavaScript, aby to mohl použít. No, tak. Třeba v tom reasonu můžeš použít jako většinu reaktivních věcí, myslím. Ale víc budu vědět až tak na měsíc, tak pak někdy nějakou.
z toho Elmu v podstatě zavoláš jakýkoliv JavaScriptový kód a jakýkoliv JavaScriptový kód zase může komunikovat s tím Elmem, ale je to přes to rozhraní, přes port. On je... Ta Elmová aplikace je jakoby svět sám pro sebe, je taková uzavřená, protože ona si, přesně, ona si... Úžasně na tom Elmu je to, nebo to, co je vlastně proč Elm a co je na něm jako... Jasně, dej zajímavý trpíč, pořádně. Je to, že on je... On má výborný... On se to jako zase třeba, když někdo programuje v Pythonu, tak se to zdá takový, jak je to trošku jiný svět. Ale že v tom Pythonu mi to třeba možná až tak nevadí, jakože, že nepotřebuji datový typy, a on vždycky někde v té konzoli vidím typu, a když mám Python server, tak mu to prostě někde loguje, že? Ale ten JavaScript tam, jako vždycky, když se objevovaly nějaký chyby, tak se k ním má... No jo, ale blbě se k ním dostaneš. Ne. Jaký v tom máš problém? Ještě to běží prohlížeči a to chyba ti akorát vyjede do té konzole a potom tak to odchytává. To odchytává centry. Na serveru si to no, dá se to jako, ale to a... A hlavně ten Python v tom browseru nepustíš, tak, nevím, tak to nemůžeme jako porovnávat, když ho běžíš ten JavaScript na... Ne, takhle, jako Python v konzoli nebo na serveru versus cokoliv, nebo cokoliv JavaScriptu, co běží prohlížeči. Dobro, že si to hůř, dneska už jsou ty nástroje, ale jako nějak debugovat to, logovat si chyby a tohle to tak jako dá se to tam, ale to... Nechystal něco Google? No to tady nejde, to už jste má skryptu. Tak on si dám uvěl, no Google už to pro... Google dělal ten Dart, ale nikam se tam... Nelady, pečka, ale ten Dart asi mrtvý, já není. Ale je to samý, tady bude lepší. Ten Dart se ty komu rozdělá, prostě. No dělají, že jo, ale myslím, že tomu nikdo nevěří. Kdyby to vrzli do Chromu a jako... Já si právě myslím, že ten plán tam je, že to prostě... Plán byl vždycky od začátku, co si pamatuju před 5 rokama, když jsem třeba jako hodně roku zpátky, když jsem si s tím nějak hrál, tak říkal, jo, jasně, máme Dartium, měli jakože verzi toho Chromu a bylo to zabudováno vevnitř, ale si s tím hráli jenom lidi, kterým to připadlo. A protože já jsem četl, že nějaký ten projekt Fuchsia, ty nové telefony, že Android prostě hrozí na to, tak paralelně Google jde nějaký směr, kdy oni vymýšlí jako nový operační systém. Říkají tomu Fuchsia a to je založené na Dartu. Jo. Tam všechno pojede v Dartu. Tak, možná, tak já právě mám takový pocit, že právě oni nabírají páru. Teďkom a umetají si tesičku k tomu, že to prostě přepnou někdy. Ale jako uvidíme, no. Možná, že jo, jako já vím, že ten plán měli vždycky, ale zatím jsem nakonec slyšel o tom, že by k tomu došlo. Jo. Speedo. Prodížitě se tady chytlo, tak hledíme do mobilu. Jedna z věcí, co je vlastně na tom velmi úžasný, je to, že zdrojový kód se vždycky teda musím kompilovat do toho JavaScriptu a typicky, když to píšu v nějakém editoru, tak si to pak příkazový dálce Elm make a máme svobodu nějakým způsobem to přeloží, ale oni jsou i nějaký online editory ty ukázky a tohle má dobře udělané ty chybové hlášky a vlastně já tam jako výborně zjistím, kde mám chybu, no, tady prostě nedefinovaná tato, takže to funguje, no. Já myslím, že potřeba říct, jako, že co hodně lidí nezná, co je jakoby takový podle mě poměrně jako zvláštní nebo jako specifický z toho jazyka, je, že by se ti jako nemělo podařit nikdy udělat nějakou runtime chybu. Jo? Protože to uděláme tak, že všechno, co píšeš, tak jsou jako čisté funkce a o to vykonání se jako postará ten runtime. Vlastně ten event, myslím, že se jmenuje, tak on jako, že dělal nějaké první nějaké jako doktorské práce a zabýval se tady tím jako těma runtime chybama a tak a potom vlastně na základě toho jako navrhl tady tohle. Takže ty jako všechny side efekty v podstatě by měl zpracovávat ten runtime. A ještě je to udělané tak, že on tě jakoby ani nenechá udělat nějaký kus jako kódu, který nepokryješ, jakoby, když si to vezmeš, jako, že bys udělal třeba, jak to přiblížit, jako, že uděláš jako case
A teďka tam jako, jako ohendluješ jenom dvě větve, že jakoby udělá na to nějakou nevím, jestli statickou analýzu, ale udělá na to nějakou analýzu, aby jako musel všechny ty jako, všechny části toho kódu jakoby pokrýt. Takže to si myslím, že je jakoby hodně, hodně důležitá, je to hodně jakoby sexy ten, jakoby, že píšeš čisté funkce a side effecty za tebe jako vykonává ten runtime. A je to vlastně, co se týče, a je to hodně, podle mě je to hodně jazyk jako pro web, jo? Takže jako je tam, no, je tam jakoby už do toho přímo zakombinovaný způsob, jakoby vlastně stejný způsob, jaký používá React pro vykreslování, jo, že se dělá nějaký prostě virtuál dom a potom se zjistí, jaké jsou změny a ty se jako naaplikují do prohlížeče, takže to tam je jako vlastně stejné, ale jako napsané jakože napsal to ten event přibližně ve stejnou dobu, kdy se jako rodil React ve Facebooku. A tedy v té, co je React, když si znáte, tak ten vlastně vychází z toho Elmu, co inspiroval Elmu a to JavaScript a knihovna pro React. Co nám i myslím, že Reactu použít, ale primárně pro React. Zastavil jsi na nějak ten driven development zmíněný v těch svácích? Dneska, jak jsi to popisoval ještě, tam se píše přímo definice funkce jak testy zároveň? No a právě ono mi to v podstatě polovinu testů nepotřebuju, protože mi to ohlídá už ten, ten runtime, ten jako runtime, ohlídá to, že prostě do, jako když tam máš na definu, tak takové to jako typicky, co znáš jako třeba ze C-sharpu, že tě to nenechá jako do toho pustit jako integer, když tam jako chceš string nebo něco podobného. A ještě ti to jako řekne, jo, jako že když se o to pokusíš vážně, tak ti řekne, hele, tady jako zkoušíš prostě ještě ti to řekne, jo, jako poslat ten integer a očekáváš string, tak buď to chceš a řekne ti, tak buď to převeď jako na string a pak to tam pošli, anebo prostě jako děj něco jiného. Jo, to jsou ty, vlastně se jako tomu říkají jako hodně dobré chybové hlášky, že ta analýza nad tím kódem je jako hodně dobrá. A no a potom ještě jakoby je důležité říct, že ten Elm je jakoby hodně spojený s, ten Elm je jenom samotný jazyk, ale ten even k tomu dal nějakou takovou jako něco, čemu říká Elm architecture, a to je jakoby způsob, jak bys měl psát, nebo jak jako se mu jako osvědčilo psát ten kód. Jako best practices, jakože? No, to je v podstatě tady, jo, ono to vychází, nebo ono takhle, to bys možná měl rozebrat, no. Jako, ze základu, to je Hello World, jo, úplně jednoduchý program. A to je, jako psát v Elmu program tímto způsobem je v podstatě nesmysl, protože ono to udělá, a tady nemám konzolu do Windowsu, no víš, to. On se to dá, tento zdrojový kód se dá zkompilovat dvěma způsobem. Buď to do HTML souboru přímo, a to udělá to, že ten zdroják převede do JavaScriptu a ten vloží do HTML. A nebo si to přeložím do JavaScriptu a pak si ten JavaScript tam musím jít tady. Já si ho tam jako dám, kam chci. Jo, tímto způsobem. Takže tímto v podstatě získám statickou stránku, jo, která, což je zbytečný mít statickou stránku, který potřebuji JavaScript zbytečný. Ale smysl to má ve chvíli, kdy mám single page aplikaci nebo nějakou interakci a on tam má potom v podstatě takovej MVC, myslím, model. A jo, to je funkce, to je funkce, jo. A vlastně všechno, co se v té stránce, v tom programu děje, tak potom jde přes tuto jednu jedinou funkci, kde si to ošetřím, a ta funkce nedělá
nic jiného, než změní model. Model je v podstatě globální objekt jeden, který tam je, který mám veškerou logiku, veškerý ty data. Model neobsahuje logiku. Model logiku, data. Tak, jo, takže... No. A ten mi pošle do view, jestli ho vykreslím. A to view je řešený přes virtual DOM, to znamená, že se vždycky změní jenom ta část, kde dojde k nějaký změně. A, takže to je potom rychlejší. No, to je rychlejší než React, podle testů, co dělali. To už to je vždycky dodělá ty testy, jako. No, jasně, to je. To už známe, že to bude. Jsi ten Churchill, to věděl. Vždycky dodělá testy, tak tohle. A ono to teda... No, myslím, že to můžeme zkusit popsat, aby kluci se tam trošku jako zorientovali. A jako něco, čemu, co je Elm Architecture, tak potřebuje něco takového, že tomu řekne, že jako dělám HTML program a je to rozdělené na ty, jako, na ty čtyři části. Je tam vlastně vidět, jako, s čím to začne, pak je jako, jaká funkce se stará o vykreslení, jaká funkce se stará o updaty a subscriptions teďka si úplně jako nevybaví. To jako naslouchá... naslouchá těm změnám. Prostě subscription se napojí buď ty porty a to funguje i jiný věc. No, ale to bych možná bych to teďka jako nekomplikoval. No, nekomplikoval. Pak je tam nějaký model, který vlastně jako říká, co tam jako na té stránce vlastně bude. Jo, takže je tam nějaký topic a jako URL nějakého GIFu. A... Takže. To je, kdybyste se o tom... Přijde mi to být takový nějaký složitý. A to je na první pohled jenom, protože... Nechci říkat, že já vás to je jednoduchý, ale to... No, hele, tam jde o to, že to má jako po každé to má stejnou strukturu. Jo? Jako jak jako to vidíš, tak vždycky víš, že je nějaký model, vždycky víš, že jsou nějaké jako update funkce a potom je jako vždycky ale, view. Takhle. A to se ti prostě opakuje jako... Tady to je nějaký příklad toho examples a to je vlastně stránka, která tady načítá nějakou fotku. Tady si dám nějakou další fotku, když kliknu na tlačítko. Tak to nefunguje, proč to nefunguje? Jo, už to tohle. Jo, a tu, to view mám vlastně ve funkci view, to je tady. A to je právě pochopit na začátek tu syntax toho tu Haskellovskou, ona není úplně Haskellovská. To první je vlastně zápis jenom... První je deklarace, to první je... Nepovinná deklarace. Nepovinná deklarace, on si to většinou umí do... jako najít, co tam má být, ale je dobrý bez praktici si asi lepší to tam dávat. A co nejvíc matoucí je tady toto. Jo, to je takový, to mi taky hrozně na začátku mátlo. Tohle to znamená, že ta funkce bere jeden parametr typu model a vrací jeden parametr typu HTML message. Ono totiž vždycky to mi právě vždycky na tom nejvíc vadilo, že jsem neuměl číst ty signály. No, to je právě ten začátek. Ona když bere jenom jeden parametr, vždycky tady, tak tady tahle, update bere dva parametry a vždycky to, co je poslední, to, co je na konci, tak jako by to vrací. A ono to je proto, protože ona se tam dá udělat, ježiš, jak se tomu říká. To vrací zprávě tvoje hlas? No ne, tady je jakoby, jak to je s těma šipkama, tak on to má automaticky jako caring, jo, takže to jako, když tam pošleš jenom ten jeden parametr, tak z toho máš tu funkci jenom jako normálně klasicky. Jakoby defaultním parametrem funkci v podstatě, něco, co dělá v Pythonu toto, ne. To ne, to jsou, jako by to ti vyvrátí. Pak já, v tom funkci, to je funkci, pak já, ne, ten balíček. Jo. Nevím, já nejsem Pythonák. Ale Python to moc nevyužiješ, protože máš jiné možnosti, jak něco takového udělat, že jo? Jakoby, no, jako je tohle klasický způsob, jak se to dělá v těch funkcionálních jazycích, jo?
prostě obaluje jeden druhého jako no a jako že to ti může vrátit jako část jakoby novou funkci s tím už s tím prvním jako ale to, to může dělat takto no. Tady máme funkci, která jako píše ten text. Já když chci vypsat pětku. Tak to nejde. Tak to udělá chybu. Já jsem to čekal, jo. Protože on si hlídá typy a prostě pětka je číslo. Takže musím zavolat. A teď já nevím, jakou funkci. To jde jenom do uvozovek. Jo. Počkejte. Jsi hacker. Ty už jsi nikdy něco dělal ke skryptu. Přičteš uvozovky. Velké to tam má. Velké to tu string, není to tím třeba? Máš tam velké to v tom string. No ale už je tady pěkně vidět, že jako ten kompilač no, jako trochu poradí. Takže jako on ti nedovolí ani jako si hrát, jako tvrdit, že číslo a text, když je to vlastně jedno, tak jako prostě ne, musíš to vždycky převést. Tak ne, Python je taky na to, jako to benevolení. Tam není velký string. No, takže to musím takhle. A já můžu volat nějakou funkci jinou, jo, třeba to view, můžu začít. A pak teda budu mít funkci view. Já si teda udělám deklaraci, že ona mě musí vracet. Co mi musí vracet? To bylo muset, že jo? To, main vlastně taky vrací. Když jsme tam dali ten tip. Tak. A vrací ho, ty bylo dobře, si čte. A to view mi teď může vracet ten text. Hello world from view of this computer, to funguje toto, ale tam chybá. Protože jsi tam máte text. To není to, to je ještě s těma balíčkama takový složitější. A nevytahuj si HTML jenom text? No, vytahuj, no může si to vytáhnout. Nemělo by tam mít import HTML? Jo, počkej. Nahoře si vytahuješ jenom text. Import HTML, expository, aha, počkej. Jo, já to tam nemám na importování, až to musím napsat. A nebo to napsat do toho exportu. Tak to vrát zpátky na jenom HTML, ne? Jo, a tadyhle jsem dal jenom text čistý, jo, já to musím takto vlastně. Tak to, teď to půjde. Půjde. No a myslím, že z toho vracíš teď text a nevracíš z toho text. Teď už vracím, ale to mám, myslím, že text. Ale tam v tom mainu zase ještě poznáváš text. Jo. A tadyhle jo, tadyhle je to správně, přesně. A ono by ti tam měl napsat, že na řádku 7 mám chybu. Hele, neporadil! Ale nikdy je fakt, že se ty rady tak trochu jako minou, že někdo z ní chce pomoct, ale spíš ti domatuje. Já si pamatuju, že jsem snad celé odpoledne se snažil zjistit, jak zavolám map, jako map funkci, ale s více parametrama než jako jednou funkcí. Jo. Jo, a oni na to mají map 2, map 3 a tak, Lej, ale to on ti neřekne. No, on ti neřekne. Tam spíš moc jako parametru. Ale když jsteš map 10, tak to není. Jako, vlastně na tím přemýšlel, když jsteš map 10, tak to jak to uděláš. No. To už jako se to dá. To je hodně se to u toho, když chceš parsovat JSON, tak... Jako a tam se to dělá přes... Já jsem tam možná, jako, jsem to možná používal blbě, jo, ale vím, že jsem se na tom zaseknul, že oni všichni mluví o tom, že ten kompilátor je jako fajn a jako radí ti a tak, a zase jako trošku jako špetku soli. No. A to bych chtěl ukázat. Jo, chtěl jsem ukázat, jak ty funkce fungují vlastně, že... O těch paršových jsme se bavili, ne? Přece. No. Kary. Kary, víte jo. Já bych si něco na kary. Zelené. Já to můžu dát. Dva parametry, já myslím, že jsou to zvrátky.
Šmarja, co to dělá? Už se dostal. Teď ta funkce jako bude brát dva parametry, jo. Aha. Takže já si tady musím nějak pojmenovat. To třeba jméno. Tak se, já odcházím. Jako tohleto je vlastně jako, když napíšu v Pythonu toto, no. Jo, to bylo v Pythonu, jo. A je to efektivnější, protože nemusím psát šárku, nemusím psát dvě závorky, takže je to takový... Tak, teď to view. Chce ty parametry a nic. A teď ono to tady, toto je, tady to je, ono to tady krásně vidět, ale musí člověk jako tohle. Já očekávám, že z toho view, že to main vrátí to, tomu tomu myslíč, ale ono vrací tady toto funkci. Jak je jako, že vrací string a pak no. Tamto? Však to je parametr, tak proč mi říkám? Máš dole hint, it looks like a function needs two more arguments. Aha, takže to se dá přiznat, že? Když to dám, tak to je vlastně programování takové komunikativní. Ty neustále interaguješ jako... Ne, se přetahuješ s tím kompárem. No. Prosím tě, mohl bys mi to tady? A nemá nějaké zadní dvířka. Takže dám ti nějaké CPU cykly navíc. A mě to funkcionálním programování ještě bývá zvykl, že ty funkce jsou pak většinou na jeden řádek. Dlouhý. A on vlastně automaticky vrací to, co na tom řádku je. A to partial funguje tak, že já můžu mít další funkci, která se bude jmenovat view Petr třeba se rovná. A já ji tam schválně nedám ty typy, jenom si v tom nevtomu. Poši, po téhle přednášce začnu mít rád JavaScript. No, mě to přijde hodně data. No, mě to přijde, že to je dobrá práce, to člověk v tom musí jako trochu... A to je hodně ovlivněno tím funkcionálním, ne? Jako no. Já jsem začal, že jsem se snažil pochopit Haskell. A to ještě udělám takto, že tadyhle... Správně to je, tak nekomunikuje s náma. Jak to v pořádku. To je taková... Tam se dávají dvě pluska, když spadáš stringy. No, lepší JavaScript. Přesně, co ušetříš na závorkách, vole? Vrátí se tím pluska. JavaScript plus plus, no. A já jsem kroutil na tom JavaScriptem, že 10 plus 10, 1, vzal jsem uvozovka plus 1 je 11 a 1 v uvozovkách minus 1 v uvozovkách je 0. Tak to je dobrý. Skoro jako řekl s tím svým. Já tady volám funkci. A jakoby, ono v podstatě toto funguje trošku jako... A my nechce všichni Pythonisti. Jako kdybych se udělal v Pythonu... Dekorátor, no, v podstatě. A jakoby to... Já si vlastně vytvořím funkci, která už bude mít... Ty jo, co je toto? Windows. Která už má jakoby předdefinovaný napevno daný jeden parametr. On tohle je úplně dobrý příklad, ale to a pak už ji přidává jenom ten druhý parametr. Takže ono, to je nepustím ani repo, jo. Ale... Já myslím, že tohle je normální jako koncept. Tohle tam jenom jako, kdyby jste dostali jenom... Hele, mi tak jenom napadá. Dostal se někde dál, než za tu akademickou jako úvahy? Jako používáš to reálně v projektech? Jako chápu, že prostě to je třeba člověka zajímavé, že člověk se tak jako soustředí a jako dělal s tom jako reálně nějaký projekt? Dělal jsem v tom nějaký weby, no, nějaký tyhle. A šlo to? Jako nebo tam byli? Jsi dělal někdy v JavaScriptu, nebo jo? A vzhledem v tom JavaScriptu vlastně v podstatě pořád řešíš jako Hmm.
nemáš kontrolu nad tím. Vůbecky, já to vezmu z jiného soudku. Ty. To udělá ten paušner, prostě, prostě tam automaticky jako... No a to asi, jako já myslím, že to, to není úplně jako největší ten feature Elmu, takže se u toho nezastavoval, jako na co. A teďko ten... On ještě vyhledu nebo kluvu, on to napíše. Jo, on tam má, maminka tam má seznam. To je vše počet extratů. Ty na seznamu se nebyl dlouho, s tím jak jenom, jo? A já jsem nevýchlo zbavil. No, jsem měl. On tady udělal takový pěkný tutoriálek. Teda tutoriálek k dispozici volně není, ale zdrojáky jsou. A... No, to je pěkně vidět. Jako je jednoduchý web. Tohle to je teda celý dělaný v Elmu. A ta ještě další dobrá feature toho je ta, že vlastně to můžu spustit z debugera. A já tam potom vidím. Možná, že jsem měl smáčko špatné tlačítko, bych tak řekl. To tam třeba jde udělat. Zkus vybrat nějaký ten tag napravo. Jestli chci změnit stav, aby to tam potom měl. Tam nepřibyl žádná akce. To už bys měl vidět v tomto, ne? No, tam už bych měl vidět něco naklikané. Jo, tady jsou, tak to. To jsou stavy. A tohle je... Jo, no. Tohle je vlastně ten model, který... Já tam mám jakoby ty data definovaný v modelu. No, to jsme se na tom jako... Se jdeš přes seznam. Bože, ty jo. Ale internet začíná na seznamu. Možná, že ne elmovský. Víš, tady ten zdroják byl zase vystrašil, protože on by to našel, ne? No, jako ten Richard se s tím nemazlí. On se s tím nemazlí, no. Ale udělal celkem pěknou věc, udělal jako strongly type CSS, jako v tom Elmu třeba. Takže mu to jako... Je mladý, ne? Ne, není, už je, ale je to takový jako zapálený ten na té konferenci Reactive, on byl už dvakrát. Mm-hmm. A jak říkali chlapi, že s Richardem se můžeš začít bavit o čem chceš, třeba o počasí, vždycky skončí u Elmu. No je to hodně nadšený a dělá to opravdu hodně. No. A oni teďka vlastně v té firmě, kde dělá, to je No Red Ink, a oni teďka vlastně toho autora toho Elmu jako teď začal dělat pro ně, takže... Pro ten a ty děláš v čem? Ty děláš JavaScript? Já dělám JavaScript. Node-RED? Ne, Node-RED Ink, to je nějaké něco pro učení, bych řekl, jako na dálku view. Jo. Tady vlastně mám historii toho, jak jsem měnil ten model, jo? Tady vlastně... Jako interakci ve stránce se tím mění nějaký model. Takže já se můžu vracet... A ty vždycky změníš model a potom ho to necháš jako vyrenderovat. No, on to vyrenderuje sám automaticky. No. Ty vlastně jediné, co řešíš, tak v tý... Ono teda je docela hodně psaný, když tam píšeš kód, ale jediné, co řešíš vlastně, je v té funkci... No a tady to má... A update je jako daná... Jméno. To no, není to daný. Dáš to v tom na vrchu iniciál. Daný je ta funkce main, jo. Tak jo. Ale jako dělá se to vždycky prostě jako. To... Možná, že by se sám mohl rozhodnout, že budeš používat něco jiného a ostatní používají update. Jo. Ono to vzniklo, ono to mělo takovou. Ono, já jsem se třeba ten tam zajímal, jsem viděl verzi 0.16 nebo 0.17, tam to ještě bylo trošičku jinak řešený, celý ten Elm architecture. Tam to bylo trošku pochopitelnější. Ono jde o to, že
Tady vlastně volám jenom nějakou funkci a vypíšu v podstatě statickou stránku. A tady tohleto HTML program, což je v tom balíčku někde, tak ono už to udělá spoustu věcí jakoby tak nějak magicky za nás a nastaví, tohle jsou názvy funkcí. Já mu teda říkám, jakože on potřebuje, tady jsou ještě dvě varianty tady tohohle toho, taková jednodušší, a která je bez toho subscription a bez toho jiný, to je jenom MVC a pak tady tato. A já mu vlastně řeknu, že inicializuj pomocí funkci init, view zobrazuj pomocí funkce view, updatey dělá a tohle to si můžu pojmenovat, jak chci tu funkci, jasne, jasne. Ale jako nepsané. Ale říkáš mu ty čtyři věci. A řeknu mu ty čtyři věci, on si to tam nastaví a on už potom dělá automaticky to, že vlastně já začnu view a v tom si píšu, v tom píšu HTML, podobně jako má Redux, že on vlastně no, udělal, Redux. Teda Redux, React, že on dělal... No tímhle uděláš div, to druhé je, no, myslím, takže atributy. Takže každému tomu, každému HTML tagu odpovídá funkce, to je v podstatě funkce, která má dva parametry, dvě pole. V prvním poli jsou atributy. A v druhém poli jsou potom subelementy. A kde jsme si dali... A jako zajímavý až pak ten button podvodí. Takže jako takovým trošku podobným způsobem z tohle se vlastně udělá HTML. A on si tam, on vždycky má ten parametr model a ten si tam někde vykreslí, kde potřebuju. A tady ho používám kde? Tam model tady ho používám tady. A, topic, a tady ještě. No. A tady. Tohleto tlačítko je tady, jo, button. A vlastně mu předávám on click. A řeknu mu, že když na něj kliknu, tak se vyvolá událost nebo message. More please. A to musím mít definovanou. Si právě definuju. Tady je ten typ jako message. A tady si definuju, musím si to nadefinovat, jaký typy, jaký zprávy vlastně můžu se generovat. A pro všechny tohle, co se si tady dál, tak to musí mít, to mě zase upozorní, a když toto zakomentuju. Co dělá ta trubka, co dělá ten řek? To je jako, že to message může nabývat buď more please, nebo new gif. Jo, a nebo jo, to je or. No, jako, jestli přímo řekl or, to je jako, že typ message může nabývat jako takovýchto... Dvou variant. Dvou variant. Možná to je spíš asi union. Možná si to chce trošku představit jako ten enum typ. No jo, enum, jako trochu. Akorát zajímavé na tom je, že to je jakoby enum a ještě k tomu může mít jako nějaké jako parametry, jo. Že more please je jako bez nějakého stavu, ale new gif může mít jako ještě k tomu jako result, http error a string nějaký. Jo. Byl dobrý příklad ten, počkej. A já myslím, že to dovysvětlo na tom jednom, jinak pořád přeskakuješ a... Tady je ta jednodušší varianta. No, ona, když se tam zavolá jako begin program, tak mám jenom model, view... Jo, tohle je dobrý. To je ono, to je ten příklad, co jsem chtěl. To je jednoduchá webová stránka, jo, kde si přidávám a... přidávám a... Čuka na romantik. Romantik. Poprvé, co se... Tak, mám model, view, update. To no vlastně tady v tom případě model je jenom jako v podstatě integer. Dobrý je to, že ten model může být jakýkoliv typu. Co to bylo? Buttons. Ještě trošku nič. Ale já to definuji, že ten model je int. Tam je rovná se nula, není to z toho? Řádek 9, není tam model rovná se 0 a neřekneš tím, že to je prostě číslo jenom?
jo, asi to stačí takhle, víš to. Asi to v praxi takhle moc nepožívá, ten model většinou máš tu, jakoby, ne objekt, ale... Jo, zarefinuji. Většinou si z toho uděláš jako typ, který jo, je... Protože víš to jako jenom číslo, jako většinou máš těch informací stavových, který potřebuješ ty aplikaci víc než jako jenom číslo. A tak tady spokojili s číslem. A přesně, v tom view, jo, mám dvě tlačítka. Jedno je pro zvětšení. Jedno je pro zvětšení a druhé pro zvětšení. No a... Tu message, to si můžeš představit jako nějaký command objekt, bych řekl, že to je jako nejvíc. Tady je, že? Message je buď to increment nebo decrement, no, si definuješ typ. A potom řekneš, co se má stát, když ta message je jako increment nebo decrement. Jo, a to definuješ v tom update. A v tom update potom, když ti vlastně přijde message increment, tak přišteš jednička, když decrement, tak odečteš jedničku. A teď se tam dá udělat to, že já třeba budu chtít mít toto, aby jsem si mohl určit, kolik přečtu, tak bych to mohl takto rozšířit. A no teďka tomu decrementu neposíláš ten... Teď neposílám ten parametr, já se mi to upozorní, že to neodpovídá tomu typu a já teda tady dám napevno 5, to můžu potom to číslo brát někde jinde. A asi... A increment nemá? Pečky. To si jako, to jsou tvoje... Ne, ten int teďkom patří k tomu decrementu, nebo obecně pro celou message? Ne, jenom k tomu decrementu. Jo, dobře. Jenom k tomu decrementu, no. A teď já nevím, jestli to tam je. Tak jak jsem řekl, říkáte 20, ne? Že tam ta definice je špatně. Počkej, já se není definovat, ne? Hele, dej tam int před rovná se, ne? Ti říká. Dej tam int před rovná se, ti říká. Ne? Dívej. Type message int, neměl by tam být definované jako, že to je... Nech si poradit, no. To má 4 znaky, bude to. Pojď. Dívej. Půjdej, to co ti říká. Tu. Ale to mi přijde divný. No tak, nám to připadá ještě divnější, jako. To a tady brať int. A tady brať int. Schválně, jenom tak interaktivní. Počkej, já vím, proč, protože int neexistuje, to je integer. To je to lepší integer, no? Hele, zkus to udělat první tak, že si tam uděláš novou akci jako decrement 5 nebo něco takového. A to tam voláš. Že on za vlastně odpovídá... Já si nejsem jistý, jestli totiž to jako ten parametr je napsat přímo do toho onclicku, jako. No, když tam napíšeš decrement 5 a tam dole v těch casech uděláš, že to je jako... To... Teďka vlastně musíš... A tam, ale tam už nebudeš dávat integer, že jo? Já totiž nevím, jestli ten, jako ten typ, co se tam píše v tom onclick, jestli může mít nějaké parametry. To jak tam máš... To může. To tady dávám, tady v tomto. Ne. To je jako v tom updateu. Tady tento to tam už kdy má, tento pečky, je to ukáže tady na to, mám to, a Richard má, on tady vlastně pečko jsou zase úplně někde jinde. Než dole, ne? Tady má message, kde má ty, že jo, kde má... Jo, to možná, že to musí být v závorce, teda, když... Někde nejsou. Když je jeden, tak nejsou, když je jich víc, tak jo, tak asi tak. Už my se tak naučíme. Hej, tož najdi to view. Hej, ten jQuery je v podstatě krásná věc, jako. JavaScript to nekončí, já.
Ale v podstatě, když i tam doplňuješ ty increment, decrement a tak to je, jak kdyby v tom Reduxu přidával akce, no. A ty mutace potom řeší v tom update. Já bych přidal ten akce. Když jsou zmatený, jak jsem učeval Je on to jako Abramov udělal podle toho architekt, akorát jako některé věci tam neudělal úplně přesně. Ale čo, to je baterka. Jako já s tím Reduxem samotným jsem jako nic nedělal, ale my jsme teď přepisovali nějaký kousek na naší aplikace ve Vue.js a oni tam mají Vue Store, jo, který vlastně tím faxem. Nebo teda oni tvrdí, že tím Elmem. Jo, jo. No, jako, Mikro se neinspiroval z Redu, že jo? No, to byla nuda. Přesně. No, a tak, takže... No a tam to teda vlastně je vidět, no. A to je toho pěkný tutoriál, jestli jsem člověk byl sem. Aha, a co jsi tam jako reálně dělal? Jsi říkal nějaké projekty? No víš, co je dobrý? Dobrý je třeba ten, akorát, že ono to je... Jako, víš co, my píšeme webové nějaké apky. Roman dělá velkou webovou apku na výuku angličtiny, že? Nebo cizí jazyku. Tak to přesně tak oni dělají velkou webovou apku na výuku angličtiny, tak možná tě vezmou. No ale tak jako, víš, jako to představíme. Co za problém si v tom řešil a co ti včení to pomohlo? Dělal jsi nějakou jako single page apku? Jako, že to bylo všechno pro děti? A co to dělalo? Třeba. To jsem dělal já teď v tom Vue.js že v podstatě. Glorifikovaný to do list. Tohle oboru, musím si všichni to do list. Někdo v tom mám asi. To mám marinetu, ale v tomhle to vkůli to nejak. Jako. Teď jsem někde viděl článek, jak migrovat z Backbone a marionety na React, tak jsem si říkal, že to dám poslat. Pošli. Já jsem viděl, že marioneta, teďka ten render svůj pěkně dokáže nahradit právě Reactem. A že je to pořád? A že je to pořád. To paráda. Jako do trojky jsem nešel, jo, ale už je chvilku je... Ne, Peťo, možná, že to jako nehledej, jo, myslím, že když tak jako povykádej spíš možná o tom, jaké s tím máš zkušenosti, jo, že tady na to se můžeme asi když tak jako podívat. Já vám tam potom, já vám pošlu vlastně teď tam to, já pošlu na nějaký odkaz, vlastně to dá i Google. Na tom Elm.cz jsou potom pěkný odkazy a i na to video, třeba toho Robina, Robina, to je výborný video, to je docela... No, ale taky říká jako, že, jako jestli to chceš... On to nedělá, ale jako, že by do toho úplně nešel, tak jsem... Proto jsme všichni zvědaví na ty tvoje zkušenosti. Ale on by do toho nešel, víš to, on to vysvětlo, on by do toho nešel proto. Protože už máš nějakou aplikaci a jednak nejsou lidi na to, že je těžké najít lidi na JavaScript a teď ještě na Elm, jo. Že to je to. A druhá věc, že máš aplikaci a jako přepisovat to do toho, ale dá se to prostě postupně vyměňovat, některé komponenty reakty nebo prostě části ty aplikace nahradit tou Elmovskou komponentou. Já si toho jako stejně moc nedokážu představit. Já vím, že máme teď v té marionetě jako fakt 95% všeho toho kódu, routování a ještě to je vlastně Michal ví, že to je vlastně hybrid, částečně to je Django, částečně na některých částech fakt už je jenom jakoby single page appka. A my jsme teď začali to přepisovat, nebo chceme to přepsat do Vue.js, protože to je takové jako podle tam management toho stavu a jako reaktivní prostě to vykreslování a všechny možné dělat ty finty. A jako já přemýšlím nad tím, jak kde bych začal vyměňovat ty komponenty, tak abych najednou neskončil v půlce a zjistil, aha, tyhle to jako nedotáhnu. A najednou nemáš jako problém s tím, že máš špagetu v jedné technologii, ale máš prostě dvě. A víš, jako, ten Richard, on píše docela dobrý blog a on tam píše, jako, jak s tím začít. V podstatě stejné video měl na nějaké reaktní komponenty. Jako, že si vybereš prostě nějaký
něco, co jdeš teďka přepsat, jako víš, jo. Že to máte celé posrané, tak prostě si řekneš, jako tady tohle, na tom si to zkusím a pak jako buď ti to tam jako sedne, a dobře, a je to, musí to být tak trošku jako izolovaný kousek, jo, a tam si to zkusíš a buď ti to jako sedne, nebo ti to jako nesedne, jo. Takže oni tam mají něco jako, jak začít s Elmem, a nějaký jakoby docela pěkný ten článek. A já si myslím, že to Elmu jako největší problém je v tom, že nemáš ten ekosystém, když to řeknu úplně jednoduše, jako komu by se chtělo kurňa psát jako dneska znova, jako date picker, prostě ten Richard, který jako už 3 roky o tom Elmu vykládá, tak vždycky říká na té konferenci, ty vogo, my máme jako největší problém, my tam jako nemáme, máme 0 runtime exceptionu, kromě date pickeru, který používáme nějaký JavaScript. Tak si říkám, ty vole, jako proč si tam na to jeden borec nesedná, za týden to nenapíše a nemají to celé v Elmu, jako zatím to se jako nedá. Brzo bude nativní date picker. A myslím, že už je nějaký date picker. Ale on jako nativní date picker máš, ale jako těžko můžeš ovlivňovat to, jak vypadá, jo, jestli to máš jako německé, české, no, jako, to se nedá použít, nebo já nevím, já jsem to zkoušel jako před rokem nebo dvěma a to jako nešlo použít, to nevysvětlíš, že tam máš jako první za rok, měsíc za den, jako to prostě nic, a ještě to funguje jenom v Chromu a jako v těch ostatních to dělá, jako. Firefoxy beta, to nebo bude jako taky. No a to jako bude ve Firefoxu beta, tak hurá. Takže jste asi to půjde z dělat parametry a bude jako ofiko. No, my to můžeme třeba tak jako admin rozhraní, kde víme, jako ten... Elm? To je něco jiného. Elm? Ne, Datepicker. Nativní. Jo, ale tak ten Datepicker, to je prostě vyřešená věc, jako. Jo, jako solve, to je prostě v Reactu, prostě solve things, dáš tam jako Datepicker, nastavíš si přesně, co chceš, jaké dny, jako nechceš, aby šli, jestli to má začínat od pondělí, a jak, jestli to má být jako česky, nebo něco, prostě jako vyřešená věc, stejně jako nějaký, jako multi dropdown, jo, to jsou prostě jako věci, které jako nechceš psát sám, protože tě to jako otravuje, není to vůbec jako... A chceš nějaký jako kvalitní. Nějaký date picture už tam je. No. Jo, jako však... Ale jako do jaký míry použitelný nebo jako tohle, no. Ale... Takže jako podle mě jako adopce to je jako stížená tímhle, že jako i dneska máš jako lepší technologie než React, prostě máš Inferno, máš jako React jako má nějakou jako je spíš na mobily nebo tak, ale prostě všichni jako se dokud jim nevadí ta licence od Facebooku, tak si řeknou jako půjdu do Reactu, protože nebudu kurně jako vynalézat kolo, prostě jako já chci jako na začátek ukázat nějaký prototyp někomu, kdo vůbec jako řekne, že mi na to dá prachy, takže jako vezmu 5 komponenty tam jako švihnu a jdu s tím jako za šéfem s tím, že se to potom přepíše, jako nebudu prostě trávit čas tím, že budu jako někde ukazovat date picker, no, nebo... No, pak se to jako někdy nepřepíše, někdy jo. Jo, ale prostě jako jsou to věci, které jako nechceš řešit pořád dokola, jo. Takže si myslím, že jako Elm teďka jako můžeš si ho vybrat, když děláš třeba to, co dělá ten Richard, tak dělá jako by hodně specifické věci, že on dělá nějaký jako obrovský formulář, který má jako spoustu stavů a tak, a říkali, že jako ten Elm ti prostě pomůže v tom, abys jako na žádný z těch stavů nezapomněl. Jo, že prostě ošetří jenom jako successful path a na tu druhou se vykašleš, tak to, on tě nenechá jako udělat, takže oni s tím byli jako spokojeni, ale to, co dělají, si myslím, že je jako hodně specifické, že oni mají nějakou jako textáry, oni tam chtěli jako různě dělit slova nějak jako frajersky, ale jako je věci, co normálně neděláš, normálně prostě tam potřebuješ jako nabouchat. Normálně tam můžeš nabouchat jako 5 políček, nějaký combo box a jít dál, že jo. Jo. Já jsem se právě díval asi taky tak nějak před tím rokem na to, jak v tom Elmu, jak se dělají překlady. Víš, jakože chceš mít stránku, chceš jako přepínat jazyky, mít to jako nějak to workflow ošetřené a jsem zjistil, že jako v totálních plenkách, nebo tehdy bylo, možná se to posunulo někam jinam, protože jako reálně potom tyhle ty věci pak stejně potřebuje. A ono vždycky na to přes tě portě můžeš napojit v podstatě jakoukoliv knihovnu. Jo, jako to asi jo, ale... Já jsem právě tady v tom článku na tom rootu tam napojoval seznamácký mapy a jako v podstatě on si jenom vytvoří
No tam jde o to potom, aby ti to jako ještě něco přineslo, jo, jakože, jak už, jak, jako to budeš mít takovou zmatlaninu, jak říkají kluci, jako budeš mít zmatlaninu, jako nebudeš mít jenom jako JavaScript, ale budeš mít JavaScript a Elm, jo, že to jako, že nebudeš mít jenom malé kousky. Jak... Pokud používáš cizí knihovny, no. To už jenom volách, tak to je no, podle mě v pohodě. Však jo, ale jak jako... už máš jako část kódu tak a tak, tak to už asi bych se mi nechtělo, no, to řešit. Tak ona dneska tu aplikaci, jako když to děláš v Reactu třeba, tak jako ten ekosystém je docela složitý, který si kolem toho musíš budovat, to máš pravdu, když to chceš tak. Jakoby ten Elm, jakoby React, Redux a třeba Flow v jednom, víš, to nemusíš... No, jako vím, věcí, ale prostě pak je to jako, že... To je, ten základ je jako bezvadný a pak prostě se jako zadrbeš na těch věcech, protože prostě je to teďka tak, že vyloženě jako, já nevím, jak moc je ten Elm jako, jaká je vedl, jako, já vím o prostě Caplickém a tom Feldmanovi, jo, a to jsou prostě jako dva lidi, dělají v jedné firmě, to znamená jako, že ten jako prostě to, co se bude dělat, je prostě to, co potřebují v té firmě, jo, jakože není to... Jo, jakože není to prostě, jako nemáš šanci nějak ovlivnit, jako, že zrovna tvůj problém bude nějak řešený nebo něco takové. Není to taková ta klasika, jako, kde máš tu vlnu prostě a někdo už to jako zkoušel. Je to, že jako vsadíš na tady ty, jako na tady ty dva, jsou to oba borci, jako jak je přejede autobus, jako jak pojedou někde na nějakou konferenci, tak nevím přesně, co se stane. Doufám, že to nebude na tom Bratislavě. Tam myslím... Tam nejezdí autobusy. Ale je dělaný v Elmu, akorát, že v ty ještě starší verzi, nebo si to předělali mezi tím, nevím. Já poznáme. Co? Že my to nepoznáme, to je pohodě. A no, tak jako v tom kódu možná by to bylo. A tady byl vlastně... To, co vlastně tím to začalo, že ten Elm byl, začal být takový populární, že se to výborně debugovalo vlastně. To byl, že jo, takový větší problém, jak debugovat. Dneska už je to zase možná kousek dál, debugování JavaScriptu, ale... No ten Redux už ti dává jako v podstatě to samé. Redux ti dává v podstatě to samé. No pak zjistíš, že ti to stejně na hovno, protože tebe zajímá ten stav na tom serveru a ten tady jako... Jakože v reálných aplikacích jako neběží ti tady jeden Mario, ale prostě 10 Mario jako... A ty si můžeš vracet tak maximálně ten svůj stav a celé je to prostě o ničem. Jako dokud nemáš ten time traveling na serveru, tak to prostě jako je pro velmi specifické use casey, ale jako kdy děláš nápce sám prostě, jako děláš nějaké CMSko, tak tam jako do toho píšou všichni. Jako je bezvadné, že ty se můžeš vrátit toho, co jsi tam napsal a že ti tam jako mezi tím Franta něco savenul, tak už tak si to jako rozjede. Takže jako na velmi specifické use case jako ten, nebo že se podíváš jako co se tam dělo a můžeš jako teoreticky udělat ten, jo, ale když si vezmeš jako blbý to-do list prostě, tak dokud si ho děláš sám, dobře, to jako všechno funguje a teďka jako začnete mít jako to-do list prostě ve třech lidech, že jako chceš s manželkou jako shareovat ten to-do list a to je jako real world prostě, kdy něco potřebuješ a jako pak na co ti je, že ty si dokážeš ten svůj stav nějak vracet, když ti do toho jako pušují nějaké websockety prostě jako to změny, které dělá manželka, jak ji tam očkrtává nebo přidává další tásky. To je fakt, ne? Ale já jsem nad tím přemýšlel, zrovna mě se právě ten time travel debugging celkem líbil a zjistil jsem, že třeba pro to, co máme v tom energomonitoru, my typicky prostě stáhneme nějakou chvíli, stáhneme data z toho serveru, zobrazíme je v tom grafu, ale nikdy se prostě stane, někdy řekne, no a já tam nevidím to, nebo já tam nevidím tamto. Tam by mě to pomohlo, tam bych si prostě mohl jakoby, já nevím, jak se, jestli se dá vytáhnout jakoby od někoho. Jo, to je normálně standardní funkci, že řekneš jako dej mi teďka svůj stav, on co tomto nějak zeserializuje jako třeba do JSONu a tam řekneš jako já ho chci načíst, tak si jako vložíš si tam do nějaké text array ten stav, jako on se z JSONu a teď to jako vidíš, jo, protože ten React nedělá nic jiného, než že ti jako vykreslí ten stav, takže když ten stav dostaneš od někoho jinde, ale zase jako potom přijdeš na to, že jako třeba ten uživatel, jakože ty data jsou prostě, jeden ten uživatel má jako admin práva a jeden uživatel nemá, no a že se ti jako na základě těch práv trochu vykreslí něco jiného a už to jako začne být takové, vždycky takové ty jako drobnosti tam tomu potom vadí. Takže si myslím, že jako na ten time traveling je jako hrozně pěkný na demech a tak
je to důvod, proč se tomu Danovi Abramovi jako podařilo tak jako de facto prosadit jako Redux za na tyhle myšlenky. A to je o tom, že to je takhle ta imunna, ty blita, která se někde loguje a pak to přehrává. No, je to o tom, že ty vlastně, jako ten stav měníš jenom akcema, jo? Jakoby normálně... On si je pamatuje prostě, jo? No, a on si je pamatuje a pamatuje si vždycky, jako může si pamatovat předešlý stav. Máš tam jako immutable objekty, takže to nezabírá jako kvanta paměti a oni si pamatují jenom jakoby div, jo? Takže potom můžeš jako, de facto můžeš jako v tom jít pořád na zpátek a podívat se jako, aha, tady se to posralo, takže pak řekneš jako... A nic ti nebrání v tom ten stav prostě, když si v nějakém debug módu ho prostě serializovat na server a uživatel ti jako zavolá, že mu to jako nefunguje, tak ten stav vezmeš a podíváš se jako co dělal přesně, jo, nebo jako zjistíš. Takže jde to, ale není to jakoby, dneska už to není záležitost jenom toho Elmu, protože inspiroval jako další možnosti. No. Nějaký ten projekt, jak se jmenoval, myslím, že... Něco, který nahrával právě všechny akce prohlížeče, jak se mění dom, že bez ohledu jako na ty použité technologie, tak to prostě dělal jako záznam čehokoliv, jako to jako přehrát. Takže jste dělali právě video, nějaký právě, který byl zase povádný. Jo, že to bylo, to se dřív jmenovalo nějak Egghead nebo tak nějak, a to dělal jenom mapy, jakože ty mapy. A potom se to asi jako by propracovalo až... No, že jako to je blbé, když ty nevíš, jako, jo, jako že tohle je, když tam máš ty akce, tak víš, jako, co ten člověk udělal. A vlastně výborné to je i třeba jako na to, že si můžeš odzkoušet, jako, jestli jsi to spravil nebo ne. Ty vezmeš tu sadu akcí, jako, které ten uživatel udělal, a teďka víš, že tady se to posralo. Tak jako opravíš ten svůj kód, pustíš na tom tu stejnou sadu akcí a, teď jako, a je to jako v pořádku. Takže jako dělá se s tím, to je vlastně event sourcing, jo, takže s tím se dělá jako, s tím se pěkné věci dělá, ale napíšeš se to. Prostě jako boilerplate je tam prostě nemalý, jako už u toho Reduxu prostě chceš udělat jako nějakou malou věc, tak prostě musíš jít jako do třech souborů, abys jako přidáš reducer, přidáš akci, přidáš konstantu, to všechno jako nainkluduješ mezi sebou a máš prostě increment jedna. Jako, no. Je trochu kecané. Ale jako můžu ti říct, že jako super na tom je totiž to, že právě protože máš to jedno, že máš prostě dané rozhraní, jak to dělat, a nejde to dělat jinak, tak to máš prostě všechno na jednom místě a víš, kam šáhnout. S tím, je co to ten constraint, jako, no. On vlastně Abramov říká, že to je jako největší síla toho, že to jako nejde, že to jako těžko přetlačíš. A prostě tak, to je stejné jak tady, prostě máš jako model, update, view, jo, a víš prostě, podíváš se do nějakého cizího kódu, víš, kde se máš podívat, chceš něco upravit, prostě víš, že tady přidáš tlačítko s nějakou akcí, tu akci tady nadefinuješ a tady uděláš, napíšeš, co se má stát s tím statem. Ne, ty se nedostá jako k zajímavějším věcem, jako jak to potom skládat do sebe, protože takhle děláš jako v vozovkách jako malé komponenty, a kdy to začne být zajímavé, když jako ten counter třeba chceš použít jako chceš udělat counter counteru nebo něco takového, tak to jsou jako takové speciální use case, kdy začne jako ta architektura ti říkat, jestli je dobrá nebo ne. No, když můžeš ty věci jako lehce skládat do sebe, když nemusíš jako dělat velké. No, to je v tom tutoriálu jenom dobrý, ale i v tom real worldu, to je docela zajímavě udělané. Hey, máme posledních 5 minut, no. Jestli můžu, no, tak možná potřebuji už to nějak ukonči, nebo jakože zastřeš, to je správné slovo. Nějaké minikončky, nějaké kočky. No a já. tak by si pěkný závěr. To je britská ta levo a ta vpravo. A používáš to stále aktivně, nebo to byl takový jako projekt třeba 1-2, když jsi to použil a... Výkoba. Já jsem to teď použil na web.